Takže třetí disciplína, protože ne všechny dárky nosí Ježíšek, tak kluci zabalej tady ty dva předměty, diář a ponožky. Já rozhodnu, který balíček bude hezčí a někdo z vás tyhle ty dvě ceny může vyhrát, takže soutěžíme dál. Takže kluci, limit uvidíme v průběhu, protože je to těžká disciplína. Tak připrav a jeden. No, vole, to je zmačkaný. Brácho, to je teda... To je teda... To je teda... To je málo. To už je asi teď málo. Tak to vezmu být nahoru, ne? Opa, to bude narostl, no. Já vím, To je, to je malý. Ne, tam ty fusekle nevejdou. Ty akorát, bracho. To je největší, a to já neumím. Teď to přichází. Můžete mu pomoct s lepenkou, pojď. Můžete pomoct si stíhat lepenku. Já otočím, kámo to. Já už jim, takhle, no. Kratší je to. A to bude se jak na zadní straně, bracho. No jutek, když to otočí. To se otočí u stromečku. Dobrý. Tam vidím i krev. Ne, to je z toho první. Tak už si už potřebuji. To je tvrdý papír, kámo. Ne, to stačí. Dobrý. Počkej, kámo, počkej. Tak, tady se je založ dole. Tohle ty jakoby z druhé strany. Tohle si jakoby někdy takhle. Nemohli jí vás. Nádhera, kámo. Počkej. To si zvedne. Musíš to. Jo, tak to omotáme, no. Počkej, tak to. Ne, brácho. A motej jenom. Takhle. Ne, pak se to musí to. Brácho, ty dělal v těch obchodňákách, ne? To tam balej. No jo, tak se to měl. Musíme začít. Otoč to. Otočte mě. Koně otoč. Ne, koně. Jo, jsi ký, don't look here. A otoč to? Ne, obejď druhá. Otoč to. Já pak umím jednu fintu, kámo, s těma nůžkami, to pak ukážu. Jo, já vím, jako bodneš do... Jo, taky. A když si tam tady... Bodneš do boku. Takhle, no. To není vrtovce. Uč mi ty nížky. Tak to není. Brácho, ale to teď... Tobě, tak mi to tam musíme... A proč to učíme to ještě? Proč to hrabeš vůbec ty? Máš volšový hnát, máš volšový hnát, ty brácho. Já jsem tam dát tu hvězdu. To tam dáš na, tady na stranu. Jo, aha, sorry. Jenom... Toto, to je malý povací, ne? Jo, no. Tady to odstřihni. Dobrý. Ještě jednou a pak to tam dám. Si musí vidět mašličku, ne? Co děláš? Dobrý. Jakou mašličku, brácho? Takhle ne. A počkej, udělám ještě maši a pak to natřepíme. Já bych chtěl strašně, aby jsem to tam dal. Teď udělej tohle, co jsi chtěl udělat předtím. To chtěl toho, ne? To neudělám, to už je moc krát. Kámo bych tam chtěl dát jenom tohle a mít klid jako. No, měli jsme to nechat delší. To je dobrý, ne? To je dobrý. Ale to musíš nějak přilepit, vole, připevnit. Musím odlepit. Hotovo. Nádhera. Tak to jsou schovej, schovej se, ať to nevidí. Ať se nemůžou opičit. Ještě ty znaky, jak jsou dolů směrem, to prostě všechno sedí. Vidíme. Hoši, to je tragédie. Tak to dobrý. Taká tragédie. Tak to je placený, ne? Tak to je to srfa. Momo špatně stříhal. Ej, no. Co jde? Trik si nějak nezvládl, kamu, nemá se to dál krátký. Třetí disciplína balení vánočních dárků. Já bych poprosil oba kluky, aby odprezentovali svoje balení a průběh toho balení, kdo je mladší. Já. Tak začni. Tak my jsme to zabalili klasickým způsobem. Můžeš ukazovat. Jo, tak klasickým způsobem, hlavně jsme se soustředili, aby ty znaky šly dolů a aby ta hvězdička nebyla uprostřed, aby to nebylo jako všechny ostatní dárky, aby to bylo trošku originální. Snažili jsme se, aby nikde, jak jsem viděl tady u toho dárku, jo, tady to překrývalo, aby nepřekrývalo to ty rohy a všechno to krásně sedělo a myslím si, že kdo si odnese ten dárek, bude šťastný. Hmm, jasně. Hotový.
Honzo. Tak já si myslím, že ty Vánoce nejsou o tom, jak je to zabalený. Tak jo, tě prohráli, kámo. No a prostě Jindra měl jako dobrý nápady, ale bohužel jsme to nepřenesli na to hřiště, nebo tentokrát do toho balení. No. Mně se to líbí třeba. To mě taky, no, ale mohlo to být lepší. A Momo špatně stále. Jo, brácho. Tak já si myslím, že i hodnocení vyznělo tak nějak, jak to mělo dopadnout. Myslím si, že rozklad v týmu nalevo jakoby potvrzuje ten balíček. Bylo tam hodně hádek jako v průběhu toho valení, hodně kritiky vlastně ode všech členů, kromě Momo, ale to je logický. A je pravda to, co říkal Honza, byť tam taky jako jsou takový jako mušky. Bylo to v rychlosti tak, samozřejmě. Tak samozřejmě tenhle dárek asi, když ti přijde, tak budeš asi radši, než když ti přijde tenhle. Ale jako není to vůbec špatný na to, že se živíte nohama, tak je to pěkný. Já rukama třeba, ale to je jedno. Ale taky no. Spíš nohama, ne? No, třeba. Kdybys neměl nohy, tak je... Tak jo. Takže za mě vyhrává... Kdyby vám Mula neskazil, já vám nechci nic říkat, ale jediný posem udělal. Tak my to máme hotový všechno, dárky zabalený, salát připravený, perníky některý už snědený, některý se začínají jíst. Za nás za všechny vám přejeme šťastný a veselý a hodně zdraví.